Česko. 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 Shut up. Jel jsem ve svém autíčku. Cesta trvá chviličku. Praha, Brno, Plzeň, též jsou mé lásky komedie. Když přichází průček, každý má ponožky a dál. Postupce se posadí, za pivovany utratí. Aplikace XTB je vše, co potřebujete k investování. Akcie a ETF. Nový merch na porty.store. Uteč, pohledný, můžu hobby. Já jsem hrozně dlouho nehrál žádný hobby. To si zaslouží like. Porty, hobby master, comeback. Aha, já myslel, že to je neironicky myšlení, kámo, co to je za držky, jako předtím mám zdrhat, jo. Co je tohle? To je šopaholika dal na piku, to je dobrý. Jo, já mám skočit tady dolů, on tady nahání toho frajera. Dobrý, ale ten týpek mi vlastně docela pomohl tím, že tady odlákal frajera. OK, dobře, co budeme dělat teď? Buď můžeme jít tam dozadu. Počkej, já to zkontroluji, jestli tam neskontroluji. Už tam je nebo ne? Jo, hele, je tady jedna cesta, tady je další cesta, dobrý, ale já půjdu sem. Tady je, křiček, OK, to je FaceTime křiček a tady jsou nějaký týpek, kámo, co to je? Halo, když to jsou handsome man, tak kde jsem já? Vtip s mimo něma, kámo, 10 z 10 experience, této hře dávám 10 bodů z 10, kámo, zatím to vypadá ale fakt strašně. Potka! Doslova ani ne před 5 minutama jsem jednoho potkana držel v ruce. Jmenoval se Éno, nebo jmenuje furt. Ahoj, zabije mě. Já s ním můžu mluvit, takže to je kámoš, skvělý. To je, proč dělá zvuky jak kachna. Dobrý, tady nikdo handsome úplně nebyl, není tady náhodou něco schovanýho, ne, není to super vtipem, asi ani nepřečetl. Tvůj táta a já se budeme rozvádět, kámo, skvělý. Co je to tady tu help? Můžu na to skočit? Není to nějaká finta? Ne, asi není. Dobrý, je tady napsaný help, kámo, to je nějaká skrytá zpráva. Někdo chce pomoct. Dáš to pospátku a Michael Jackson. Hele, tady je kačenka. Porty, nemyslí si, že tahle hra je tak propracovaná, že tady budou easter eggy, vůbec nic nehledej, prostě jenom strhej po šipkách. Ale tady je další šipka, bude trhat tudy. Proč je tady tolik cest? A ukazuje mi tu šipky, kam mám jít? Nemělo by mi to náhodou neukazovat nic. Hele, tamhle týpek. Já půjdu tudy, hele, nepůjdu po šipce, já budu prostě tudy, protože se toho nebojím, brácho. No, on je asi jednou vypíšel, ale oni si mě nevšimli ani jeden. Nice, velice cením. Shit, on je tady nějaký týpek, kámo. Chill, calm down, brácho. Uklidni se, já jsem je tady nalákal, ale to vůbec nevadí, protože jsem jim Stereo Advance, takový ten poker face. Checkpointík, hezká hlava, ten pocit, když si myslíš, že je to jenom 9 hop, co je to pode mnou za kyselinu, kámo? What the fuck, tak, check.